Co mají lidé dělat, aby se posunuli blíže lásce, aby se posunuli blíže lepšímu životu, bez komplikací, bez utrpení, bez strachu? Stačí na to 4 dohody, například. No. Čtyři dohody jsou fajn, ale jako takový pochopitelně pro ty lidi nestačí. Nestačí protože právě lidé mají strach, jednají ze strachu, jednají na základě automatických reakcí, jednají z pohledu toho, co si nazvali zkušeností, a neberou to jenom jako zážitek, který je vyplaval, který jim v podstatě vlastně oznamuje, co si vlastně potřebujou u sebe opravit, změnit v praxi. Takže to taky souvisí s tím, co lidé čím dál více sdělují o životě, duchovním přístupu, nebo to nazveme v podstatě o opravdové podstatě života a tak dále. Ono jde o to, že já jsem si začala čím dál více uvědomovat, že ty sdělení, které píšu, i články a tak dále, až po semináře, tak ty lidi vezmou jako informaci a nic dalšího s tím nedělají, takže pak v podstatě reagují na to, kdy vlastně se tam někde objeví nějaká zmínka, prostě opět, že je něco tak a tak reagují většinou, neříkám, že všichni, ale většinou, jako jasně, to prostě už víme, to známe, prostě to už jsme slyšeli, jako jo. A nebo vlastně dotaz, tak okamžitě prostě jako jo, ten člověk se prostě hlásí, jako že ano, prostě jako já vím, prostě, že je to tak a tak a máme dělat to a to. No, ale to je problém. To je problém, protože většinou to ty lidi nedělají. Tam je jenom ve skutečnosti ego má paměť, takže vlastně tam je v podstatě jakoby jenom takzvaně to, že se ten člověk toto naučil. Ego si to uložilo do paměti, jako já vím, jo. Ale nic se s tím, většina lidí s tím v podstatě nic nedělá v praxi, jo. Jako třeba například i uvědomění místo toho já jsem, tak uvědomit si, že to není o tom, že já jsem, ale že my jsme. Mnoho lidí si třeba i toto už začalo, řekněme, připouštět. Začalo to třeba i říkat, začalo to třeba i připomínat okolí. No, ale v praxi zase většina lidí pořád stejně vystupuje, i když třeba říkají a připomínají lidem, že my jsme, tak stejně vystupují v praxi za sebe, jako za já jsem. Takže vlastně pak je ta informace v podstatě v zásadě jako kdyby k ničemu. Jo. A bohužel se stává, nebo se děje potom to, že pakliže ta informace další dobu u toho člověka, tak on ji už potom začne přehlížet,
tu informaci. Čím dál více, tím vlastně, že ji nezačne používat v praxi. Pro sebe v praxi. A tudíž vlastně ten člověk se v tom rozvoji a v tom zlepšení nepohne v zásadě ani o kousek. Jo. Takže jsem se v podstatě začala klást i tu otázku, jestli vůbec dobře tyhle ty věci sdělovat. Jak těm lidem ukázat ty věci tak, aby je začali používat v praxi. Protože jinak to nemá efekt. Poznání a tak dále. Navíc vlastně zmínka o tom, my jsme, nejde jenom o smysl toho, že my jsme, jako třeba lidi, prostě zvířata jako, a tak dále, rostliny jako celek. Jde o to, že vlastně my jsme jako jednotlivý člověk, jsme taky nikoliv já, ale my. My jako soubor, už jenom když vezmeme v potaz duši, ego, podvědomí, ducha, neboli vyšší vědomí a tak dále, tak už i toto je vlastně jakýsi soubor, který vlastně rozum sice nebere v potaz, ale pokud vlastně my budeme chtít brát v potaz sebe jako celek, tak mu těžko můžeme říkat já. Protože já se říká pouze ego. Ego, které vlastně potřebuje být nad tím ostatním, protože chce být vidět, chce být důležité, chce, aby si ho okolí všímalo, aby mu tleskali a tak dále. A přitom to ego nebo rozum nechápe, že v okamžiku, když se spojí s podvědomím, duší, duchem a tak dále, tělem a tak dále, tak v tom okamžiku mu i ta duše bude tleskat, i to podvědomí mu bude tleskat. A v tom okamžiku už by nemělo to ego nebo rozum potřebu být za to já. Už by nemělo potřebu říkat já jsem. Ale v tom okamžiku by si uvědomovalo, že mu je lépe v pozici my jsme, jako celek bytosti. Jo. Pak je samozřejmě ta další struktura. My jako celek, jako lidstvo, my jako celek, jako příroda, součást přírody a tak dále. Ale aby jsme tohleto začali brát v potaz, tak nejdřív potřebujeme pochopit, že člověk jako jednotlivá bytost je taky jakýsi soubor něčeho, jakýsi celek, který pouze jsme nevěděli, že máme brát v potaz dlouhá staletí, možná déle. Takže to je první krok k tomu, jak se dostat
ke zlepšení toho života. Takže proto k tomu 4 dohody nemohou stačit, protože se vlastně ta většina nemůže uvědomit zmíněný příklady. Takže jenom tento drobný příklad, který jsem zmínila, už ukazuje nebo poukazuje na to, že těžko se dostanou lidé ke zlepšení, dokud takzvaně ten rozum, neboli to ego, dokud neuhne. A v podstatě z té pozice já jsem, nebo já. Když jsem měla tisíce, pak 100 000, možná miliony otázek, které stoupaly geometrickou řadou, a v okamžiku, kdy člověk, respektive kdy já jsem poznala, že jsme to světlo, tak ty otázky zmizely. A v okamžiku, kdy jsem sestavila zážitkovou metodu poznání toho my jsme, tak stejně začala vyplavávat docela akutní otázka, jak ty lidi navigovat k tomu, aby chtěli absolvovat toto poznání. A ta otázka v podstatě trvá, dá se říct, doteď, protože dokonce i několik lidí, ono jich sice je pár, ale několik lidí, kteří i toto poznali, to seznámení se za sebou, tak tam u některých lidí stejně to ego jako když nedokáže přijmout to zlepšení, jako když toho života, jako když nedokáže přijmout tu úžasnou nabídku. Samozřejmě, že tam akceptují to, že někteří lidé si potřebují projít nějakou srážkou ještě, protože se ještě nedostali na nějakou svoji hranici. To tam samozřejmě vždycky bude ta část lidí, kteří potřebují takzvaně tu ukázku v praxi, nějaký tvrdý dopad a tak dále. Ale ono je část lidí, kteří na to připraveni jsou, protože už si prošli nějakou velkou bolestí, která vlastně se stala, nebo utrpením, která se stala takzvaně hranicí, za kterou už nechtějí jít dál. A jenom mi prostě nenapadlo, co s tím. A tak i když tuším, co se tam asi potřebuje odehrát pro tyto lidi, který to jenom nenapadlo a kteří jsou připraveni k tomu, aby začali sebe pojmenovávat jakožto my jsme,
tak ta otázka v podstatě pořád svým způsobem trvá, protože ten člověk něco potřebuje, aby byl ochoten tyto věci žít v praxi. A těm lidem se do toho nechce, přestože to tomu člověku vlastně pomohlo odstranit vědomé strachy, to znamená tu první vrstvu, a někdy i tu druhou vrstvu těch tušených strachů, obav. A tak vyvstává ten faktor, že i přes toto je tam zřejmý faktor ten, že i když je to velký obrat při tomto poznání v praxi toho, že nikoliv já jsem, ale že my jsme, tak je tam většinou ještě překážka právě toho přijetí sebe jako celku, přijetí všech svých částí sebe sama. A vzhledem k tomu, jak lidé pojímají hmotu, to znamená, nejde jenom o peníze, finance, majetek, ale vůbec hmotu jako takovou, tak to vyznívá jakožto nepřijetí sebe sama ve smyslu fyzického těla. Ono by to celkem dávalo smysl už jenom z toho důvodu, že my se původně cítíme jako bytost, pokud se nenarodíme do fyzického těla, jako celistva. Ale v okamžiku, kdy vlastně se narodíme do fyzického těla, tak máme něco navíc. A většina lidí, a to je vlastně proč není třeba aspoň 50% lidí na planetě bohatých, že jo? Většina lidí se s tím neumí jako kdyby, nebo bytostí se s tím neumí jako kdyby srovnat, že prostě máme něco navíc, že máme navíc vlastně fyzické tělo. To sebepřijetí je o tom, kdy my přijímáme svoje fyzické tělo jako součást v podstatě nejenom toho bytí, ale tady bych skoro asi spíš použila slovo božství, jakožto součást něčeho, co můžeme nazvat duchovní subjekt nebo záležitost. Ovšem to ego není schopno se dívat na hmotu nebo i fyzické tělo jako na duchovní subjekt, protože mu to takzvaně hlava nebere. A proto v podstatě odděluje tu materii, hmotu, od věcí duchovních. I proto v podstatě se lidi často dělí vlastně na ty, řekněme, duchovnější a na ty materialisty. A ono to je v pořádku, ta cesta je pro mnoho lidí vlastně potřebná, protože vlastně to zaměření se na tu hmotu jakožto materialisti
je o tom, že se vlastně tyto lidi jdou cestou, aby vlastně se naučili přijímat tu hmotu. Jo. Ale je tam samozřejmě ten háček, že vlastně tím způsobem, jak je to pochopitelně přehnaný, samozřejmě my si ale potřebujeme vlastně vyzkoušet ty extrémy taky, takže v podstatě je to taky v pořádku. Ale tím extrémem se většina lidí málo kdy stihne za ten život vlastně dostat do toho středu, aby si vlastně vyzkoušel v podstatě oba dva extrémy, to znamená vlastně jak ten extrém prostě materialismu, tak ten extrém toho duchovna. Nyní je ovšem doba, která v podstatě toto připouští, aby jsme si stihli vyzkoušet oba dva extrémy a tím, aby jsme pochopili, jak se dostat do toho středu a jak vlastně spojit oba tyto extrémy vlastně do jednoho celku. A teď je otázka, jak. To, co jsem zmínila, tak jsem se i já začala uvědomovat, že to souvisí s fyzickým tělem. Že to souvisí s tím, že v okamžiku, kdy přijmeme fyzické tělo jako hmotu, jako svět hmoty, do svého duchovního světa, s duší, srdcem, vyšším vědomím, podvědomím a tak dále, tak v tom okamžiku existuje cesta a spojení, jak skrze své fyzické tělo navázat další materii z pohledu nikoliv jenom hmoty, ale z pohledu součásti toho božství. V okamžiku, kdy dáváme někomu lásku a ten člověk, komu ji dáváme tu lásku, je otevřený, to znamená, dokáže ji přijmout, tu lásku, kterou mu dáváme. Mám na mysli samozřejmě skutečnou lásku, nikoliv tu lidskou domněnku o lásce, tak ji v podstatě dává dál a v zásadě i nám zpátky tím, že ji přijímá. Stejný princip funguje i v oblasti hmoty. To znamená, i ta materie se dokáže tímto způsobem navyšovat. To je to, co samozřejmě zatím lidi nepoužívají, respektive většina. Jo. Řekněme 85% lidí na Zemi určitě, jo, nebo minimálně 80% určitě. A nevědí, jak to udělat. Nevědí, jak dávat materii. Samozřejmě, že tam je pochopitelně i faktor strachu, že když prostě dají z mála, tak je tam obava pochopitelně, že se jim to nemusí vrátit, že může chybět a tak dále. Z toho krásně vyplynulo, že lidi neumí fungovat způsobem, aby vlastně uvěřili něčemu dříve, než to uvidí, než se přesvědčí na vlastní oči. Jo? Ono by to dokázali, kdyby tam právě ovšem nebylo to ego, ten rozum. Takže vlastně ono to nejde právě kvůli této součásti, to znamená tomu egu. V tom okamžiku někteří samozřejmě se k tomu můžou dobrat pochopitelně, ale většina lidí potřebuje nějakou ukázku. Potřebuje ukázku toho, že i když dají,
někomu tu hmotu, tu materii, tak, že se jim v podstatě vrátí minimálně tolik, kolik dali. Většinou je to více. Nejjednodušší je pochopitelně zkusit to. Jo? To znamená, dobře, zkusím to jednou, zkusím to dvakrát, zkusím to 5krát. To znamená dát tu hmotu, tu materii. Ovšem je to pochopitelně háček. V okamžiku vlastně, kdy ten člověk dává jakoukoliv hmotu, nemusí to být peníze, může to být věc, může to být předmět, může to být něco jiného, může to být jídlo, může to být cokoliv, tak v okamžiku, kdy to ale dává s tím, aby dostal, to znamená, je tam záměr v podstatě toho materialistického obchodu, tak ten záměr bohužel boří ten koloběh. Koloběh toho, aby vlastně ten člověk dostal nějakou hmotu, kterou zase potřebuje on vlastně zpátky. To znamená, že dávání funguje tehdy, kdy my dáváme s záměrem pouze čistého dávání. Někdo si to může nazvat duchovní zaměření, jakožto třeba záměru. Někdo, já nevím, jinak jakkoliv. Není podstatné. Podstatné je vlastně to, že jak by se to dalo nazvat společným jmenovatelem, tak je v podstatě důležitý záměr dávání ve jménu laskavosti. A skutečná laskavost je, že něco děláme z té laskavosti, neboli dáváme, takzvaně z hloubi srdce. To znamená, je to opravdu skutečné dávání. Jo? Za které my, tím, že to je laskavost, neočekáváme odměnu. Což samozřejmě ano, v okamžiku, kdy vlastně jsme zbaveni i očekávání, tak se stáváme svobodnými. Protože se tím neomezujeme. Navíc vlastně, když nemáme očekávání, tak nejsme zklamaní. Že? V okamžiku, kdy tam je to dávání bez toho očekávání, to znamená opravdu jako skutečná laskavost, pak tam nenarušujeme ten proud a tím dokonce i tu hmotu přiřazujeme ve skutečnosti do té oblasti, zatím ji budeme říkat prostě duchovní, jo? I když jako ono už spoustu lidí slovo duchovní a duchovnost a podobně začali používat i v jiným slova smyslu. Takže ono už jako trošku je to pro mnoho lidí ne úplně ideální slovo, ale zatím bych neřekla, že máme asi lepší slovo na toto. Můžeme ještě použít slovo prostě bytí, život a tak dále, ale tam je zase prostě taky něco, co je pro lidi taky v jiném trošku i významu, než vlastně ta skutečná podstata. Abych se vrátila k té posloupnosti, ta laskavost toho dávání v oblasti hmoty, kdy vlastně se nám potom skutečná laskavost vrací i v té hmotě, anebo prostě v tom, co zrovna potřebujeme,
tak ono samozřejmě ten příběh tím nekončí, protože vlastně tím začíná proces toho, kdy vlastně my dostáváme tu hmotu do jiné pozice. A dostáváme dokonce do té pozice, kdy vlastně množíme, tak jak dokážeme namnožit lásku, pokud druhá strana přijímá, tak dokážeme stejným způsobem potom namnožit vlastně i cokoliv, to znamená i tu materii neboli hmotu. Aby to fungovalo, tak se potřebujeme naučit zacházet s vlastním fyzickým tělem. A to je to, co v podstatě může být důkazem pro to ego, aby takzvaně uhnulo z té pozice já jsem, kdy mnoho lidí, nebo ta většina, která vlastně má problém uhnout i vlastně z toho strachu dávat tu hmotu, tak je nejjednodušším důkazem právě ta oblast hmoty přes vlastní fyzické tělo. V zásadě tam ten rozum to potom pojímá jako důkaz. A to je vlastně ten důkaz, který lidé potřebují. Potřebují si ho ošahat. V okamžiku vlastně, kdy si ho ošahají jenom tak, že se vlastně na ten zázrak dívají, tak jim většinou a pro většinu lidí nestačí. A v okamžiku, kdy si ho ošahají způsobem přes vlastní tělo, vlastní zážitek, vlastní prožitek, jo. Ano, samozřejmě, tak jim to hlava prostě hned nepobere, což je v pořádku, jo, neboli teda to ego. Ale už prostě nemůžou vymazat ten prožitek skrze to tělo. Jo, někdy to může trvat samozřejmě i dlouho, než ho vlastně přijmou, ale důležité je, že tam už vlastně se začne ten rozum ptát. Takže jde o to, ukázat si tyto věci právě přes vlastní fyzické tělo. To znamená i těm lidem ukázat ten zázrak toho proudu a těch možností, jak se dívat na svůj vlastní život právě přes fyzické tělo. Protože to je v podstatě ten faktor, který, jak se říká, už zkrátka neokecáme.